Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa a dneska si dáme racy. A nejsem tu sám, jsem to společně s Gedrasem a vlastně jenom s ním, protože nikdo se nechtěl připojit. Takže tak no. Ahoj. No, jo, no zapomněl jsem říct, aby se to vydalo. Ale všiml jsem si, že ty jsi vzal svoje auto, jo? No, Voltika. Jo, no nevím, jako upřímně, jo, nevěřím tomu, že bys to vyhrál, ale... Já to nevěděl, ale to je na krásu, víš. Jo, jo. Jo, už tak koupil jsem si Shark kartu a dostal jsem 2 miliony 100 tisíc bonus a je ve slevě tohle auto. Takže je docela jako dobrý, no. Dneska jsem se musel vzít samozřejmě. A ty jsi pořád vepředu? To není normální? No, už mi zpomaluje ketchup. Jo? No tak ta rychlost mi asi nějak problém nebude dělat, ale... Všechno. Teď kolem tebe úplně problém. Ty jo, to jede jak traktor. No. To jsem jak traktor. No, konečně už mi přestal to ketchup. Já to musím poslat, abys měl aspoň nějakou šanci. Shit, no tak hele máš nějakou, jo? Teď jsem se to docela rozsikal. Boj, taky přijde čas, kdy já se taky budu vysekávat. Už jsem si myslel, že spadneš. No, tohoto má docela jako pak dobrý, jakože docela dobře drží v tom vzduchu. A zase je to takový divný v tom zatáčení toho auta. A on to je hodně divný, že je to jenom my dva. Jo, no to je maličko. Tak. Dobře. Já jsem doufal, že tam zandám víš co nějaký, prostě je to úplně extrémně suprově něco. Jo. A že na mě počkáš. Co? No, přece mám. Ale jako nemusíš se bát, ty mě stejně to ženeš. No v to doufám, no. Jako... Ten já za chvilku budu jezdit jako traktor. Tak to jo. A doufám, že pak do dalšího rejsu už se nějaký typci připoje, protože já fakt nevím. Já úplně to lamím, já nejsem na tohle auto zvyklý, tím to je. No tak to jako chápu to, no. Jako, prostě s novým autem prostě je to těžký, ne? Když se na něj zvykneš. Mně se to docela jako debilně s ním zatáčí. No v pohodě, já jsem se taky vysekal, takže úplně v pohodě. Jako ne úplně jako, že bych to musel jako resetovat, ale... To je škoda. Já jsem se zpomalil prostě. Mě líto, že jsi se nerozsekal ještě víc. Hele, jako, mě ne. Shit. Ne, ty vole, já to tak úplně... Posrávám. Já na to nemám. No. To by bylo ses, nebo co? Tak trošku, no. Oh, ale já taky. Nechceš fakt jako počkat. Aby to bylo zajímavější. Jako, když na tebe počkám, tak vyhraješ. No ale já jsem se na sebe vsadil tisícovku, víš jak to jsou těžký prachy. Jasno. Jako... já se radši nesázím, mám nic. No super, zase. Hele, já už to jedu tak, jakože prostě vím, že ty vyhraješ a já ztratím svůj tisíc. Já počkám před cílem, jo? No tak ale aby z těch jako víš co, já nevím, ona má docela to tvoje auto nemá úplně tak luxusní jako to zrychlení, víš, jako to má. Neboj se, to se postaráme, musím dělat vibrací.
bych to nevěl. Uvidíš takovou vlaječku, jo, na mapce. Tak, já vím. Takhle. No, já jsem si nebyl jistý, jestli to víš, jo. Jo, tak už to vím. Jsi to level 51. Ale už jí vidím tu vlaječku, tak jako... A jo, to je špatný, ještě bys jí vidět neměl. No, poslední checkpoint a jsem tam. Jo, tak počkej před cílem, já třeba tě ještě předržím. Tak jo, tak já počkám. Ty vole, ale fakt já nejsem vůbec zvyklý, to je úplně hrozný. A vidím, jak pod videem bude, jako pod tím streamem. Nauč se řídit. Teďka tam bude nauč se pilotovat auto. Ty vole, 37 vteřin mám náskok. Ty vole, to je jako až moc. Ty vole, to zabudom. Čau, čau. Ty vole. To drapný. Ale jako počkal jsem. Ale 4670, to je docela dobrý. 6730. No právě teďka ještě. A teď to pořádně rozjedeme. To jsem měl vyhrát tohle, to jako, já jsem nečekal, že to bude tak trapný. No, tak takže teďka bych dal něco s motorkama, vůbec ne kvůli tomu, že jsem předtím jako to prohrál, ale prostě chtěl bych to trošku obohatit, že jo, většinou tady máme jenom auta, tak ty motorky jsou taky docela zajímavý. You too fast, you want to catch me, slow up. Split stream, všechno necháme zaplý. Auto invite. Tak a teďka bude prostor na mluvení. Takže. Tak musím se sem dát nějakou tu reklamu. Sledujte Gidras Game. Potřebuji nějaký ty odběry. Takže neváhejte a běžte na můj kanál. Přesně tak, můžete jít na jeho kanál. Hodit mu tam pár dislikeů. Taky třeba zvoneček a bude to super. Už se docela pojel lidi. No, už docela, jo. Jo. No, aby za chvilku zase nepojeli zase jako na zpátek, víš, jako pryč. No dobrý, ale nějaký VIP 79. Rafi 02 R Dose. Ježiši, on má zaplý mikrofon. Ježiš, a další. Oh. Asi už to můžeš startnout. A myslíš? Oni se ještě pojí, víš co? To je jedno. Ne. Asi chci, hele, já si chci nechat, já chci zatancovat před svým autem, jo, takže jako budu dělat nějakou tu hodinu. Ten dance. No já už to startnu. Takový styl, když máš, když jsou tam jenom dva lidi, kteří mají větší level jak ty, ne tři. U toho týpka, kterým tam teď běhá mikrofon, fakt nevím. Custom bugger, jo to si určitě dělám. Bežer teda. No ne, hele, odteď se tomu říká bugger, jo? Bachna. Takže takhle. Ale i u loko. Já se vlastně před autem nezadnu, co teď mi to došlo. Já jsem docela zapředu.
Jo, okay. Jsem první. No, nejsem první, jsem druhý. No, já jsem předposlední. To bude dobrý. Ježiš, jdu úplně špatně. Koliká ty seš? 10., 8., 7., 8. Páté? Shit, on do mě strčil, to je. A zrazu jsem 8. Bude dobrý. Ne, oni do mě strkají. No jo, to jsou ty Američani. Aspoň vidíte, jaký jsou Američani. No, co když mám nějakýho fanouška z Ameriky? Kloni se. Co? Co když mám nějakýho fanouška z Ameriky? Nebo ty? Ale jako, já jsem byl druhý a teď jsem 7. Jo, no. Já jsem byl 8. a teď jsem 5. 4. Akorát, že moc dlouho nevěřím, že mi to vydrží jak dlouho. Tak. No, asi to. Prostě. Jako, když ti tam dohání jako nějaký ten Adam Scott. Ty vole, zase do mě strčil. Jo. To, no jo, no, jsem zase 7. Lidi, nevěřte Američanům. Ty vám řeknou, že do vás strkat nebudu a víte, kde je tam. Jo, kdo to řekl. Ty jo, byl jsem první, on mi předehnal. No, tak já zase předehnal. Já jsem byl druhý, opět jsem 6. Já jsem první. Hadada, už ne. Už zase jo, už ne. Už jede druhý kola, už je krátký. O, on sletěl. Mů? Ten s kterým se tady peru druhý místo, akorát, že hnedka je za mnou nějaký další týpek. No. Já jsem předehnal okolo před chvilkou nějakého týpka. Posrat. Tady můžeme trošku zrychlit. To je tak super, když ty nemusíš od někoho brát stream, někdo od tebe nebere. O, a hele, já už jsem v cíli. Bum. No, tak aspoň nějaký to první místo, když předtím bylo druhý. Ale bacha, ze dvou. No. Takhle. Tak kdo se kouká na tebe? Ještě ten efekt. Co to? Ne. Ty vole, tak dobře ty. Předeženo. Ty. Ne, snímul jsem to. Myslíš? Ne, fakt. Jo. Tak já jsem chtěl, aby si vyhrál, víš co, jako...
když mě jako před videem jako prosil, ať tě nechám. Jo, jasný, jasný. A radši budu mlčet. No hele, mám něco říct o tom tvým videu. Co, jakým? No to, který jsi nevydal. Jo, Vata zvědá. Jo, a vyhrál jsem všechny závody. Od lidi, no, protože... No, od lidi no prostě... YouTubeři, no, prostě se musí dobovat jako... S hodně věcí, no. No, takže dáme ještě jeden race, no. Svega. Tak like. A můžete se kouknout také na to na video z Detroitu, který chci vydat dřív než tohle, nevím, jestli se mi to povede. Ale každopádně tyhle ty dvě videa budou za sebou, jo, určitě. Buď jednou bude první, nebo tamto. A tady si všechno nechám. Už si to může stát, no. Player joining, please wait. OK. No. Z 12 z 16, což si myslím, že docela dobrá účast. Jo. Ale vždycky takovou smůlu, buď jsem druhý nebo první, pak to mě vždycky někdo strčí a samosmej. Co myslíš, že je lepší? Pegasy nebo ten můj Voltik? Já se nejsem jaký Pegasy, jestli. Já nevím, jako. Jestli jsi mohl vzít to Pegasy nebo svýho Voltika? No, nevím. Počkej, jak se jmenuje v celku to Pegasy? Nevím. Ježiš, já jsem toho Voltika. Pětku jednou. Co jsi za toho Voltika? Já jsem poslední. A ne, no to. No, já předposlední. Tak to jsme nejlepší. A to je to. Jo, to je už jeden nejde. Ty vole, jak já jsem hnedka... Třeba jsem hnedka na šestý místě, to je úplně luxus tohoto. Co do mě stýkáš? Ty vole, třetí. Jsem mi úplně přeletěl. Tak nice auto. Jo, tady týpek přede mnou, ten má, ty dva, ty mají taky vytuněný auta. A každý má jiný, tak to bude zajímavý. A já mám druhý nejdražší, že bych v podstatě měl být nejlepší. Když nevím, kolik, jestli tyhle ty jsou ty ještě dražší auto. To první. Už se, ne, už ty asi tři auta vysekali a já jsem tyhle neboural. Ach jo. Já smutný. Co on neblokuje cestu? Ty vole, no a jsem v řitě úplně totálně. Ne, dobrý. Ne. Vyhledat
to je hejst. A karma ti to vrátila. První kolo dokončí první, no. Ještě. O, personal best. Pichle. No je zase tohle to nenávidím. Zase ten jump. Koukám ze zhora, někdy nahoru se dát střechy. Už to asi, ne, to jsou dveře. No. Nic jsem neřekl. Ne, zase tady to posedu. Ty, to opět. Co dělá, ty? No, to je... Nebudu se vyjadřovat lidem. Jo, zase amík nějaký. To si děláš srandu, mě se lagovalo větáčko. Jo. Jakby tě spadlo, jo? No, bylo se načítalo. Jo. Tak ty vole... On mi tam chce obět, tak já ho nechávám, ne? Víš co, aby do mě nenarazil. Ne, on prostě do mě musí strčit a... A ten to je vzkaz pro moje diváky, jo, pro mě. Nebo pro všechny lidi prostě. Nebuďte svině a nebourejte do lidí, jo? Oni se třeba... Oni se to třeba taky uvědomí. No. Hold prostě vás nějaký hovodo vyseká, no, tak co vy s tím, že jo? No, že by to prodala. Tak holci zanadáváte a ten týpek třeba, když do něj taky takhle nebudou nějaký to šmejď bourat, tak si třeba uvědomí, že to není dobrý. Ale víc karma mu to vrátí v životě. Přesně, takže za to, že to boural do lidí v GTAčku. Mhm. Tak mu to jo. Karma vrátí. No, já se kouknu na tebe. Jsem přede mnou, tak to je svině. Kolikátý jsi? Sedmý. Nechci ti jako kazit jako to představné, ale řekl bych, že už to nestíhne. Doufám, že jsem přede mnou vysoká. Bych mu to dosáhl přál. Na konci hodím na fit and turn. Ne fakt. Tak pojď. Jo, super. O, tak se ještě koukneme tady na nějakou tu závěrečnou obrazovku. 14 000. O, dobrých tisíc, dobrá tisícovka. Počkej, teď potichu, potichu. Teď se soustředíme. Bo. Takže vyhrál, no a s tím už bych to dokončil a u příštího videa bych se čau.